Magazín Hasiči se dnes rozjel na Chrudimsko, konkrétně do Seče, a čeká nás dnes požární sport, a to velmi netradiční, protože tady se bude odehrávat noční požární útok. Jakou to tady vůbec má historii? Dobrý večer, dneska pořádáme již 21. ročník večerní pohárové soutěže, která je zařazená do Ligy Chrudimska. Tato soutěž má, říkám, již 21 let tradici a je zatím do posud přihlášeno kolem 40 družstev, z toho 11 družstev žen a zbytek mužů. Vy to máte docela rodinnou tradici, on to začínal váš otec, je to tak? Ano, tuto soutěž a i tuto stanici zakládal můj otec a my v tom pokračujeme zatím nadále. A myslím, že můžeme prozradit, že kromě toho, že jste velitelem stanice, tak jste taky velmi aktivní v místním sboru dobrovolných hasičů. Je to tak, já nejenom, že stávám funkci zde velitele stanice, ale i funkci velitele jednotky a starosty sboru dobrovolných hasičů a pořádáme nemálo těchto kulturních a společenských tradic. Je velmi aktivní sbor, to je dobře. Ta dráha, která tady je připravená dneska, je poměrně specifická, nejsme na trávě. Je to tak, ta dráha je specifická, ten asfalt není to až tak pravý ořechový, kdybych to tak řekl, pro ty týmy je specifická i v tom, že je do mírného kopce. Ty družstva jsou dneska vyrovnaný, mají velice vyrovnané výsledky, takže bude záležet na jakýmkoliv detailu a i ten povrch bude rychlejší než na té trávě. A pojďme k tomu světlu. Bude vůbec dráha nějak nasvícená? Dráha bude částečně nasvícená. Pro diváka by se mohlo zdát, že až dost, ale ty samotní závodníci to budou mít těžký kor u těch terčů samotných. Vy máte v tom nějaké bohaté zkušenosti, sám jste běhal? Sám jsem běhal určitě i na těch postech toho proudu, takže vím, že potom zapojování těch proudnic a vůbec dotahování těch hadic, tak ty proudaři to nebudou mít jednoduchý. A samozřejmě tato disciplína není jenom o samotných proudařích, ale o celém týmu, o kompletnosti, o celistvosti a o tom, jak je ten tým sehraný, kdy tu vodu budou dávat z té stříkačky, kdy se jim podaří dát a aby se nezalili, jak se říká, vepředu a aby dotáhli až k těm čarám a ty nástřiky byly kompletní celiství, aby se jim podařilo za co nejmenší čas nastříkat. Víme, muži, ženy, děti nesoutěží? V tuto chvíli ne, my na ty noční závody ty děti sem nebereme, máme pro ně jiný ty soutěže, jak jsem mi zmiňoval, těch 60 metrů překážek, anebo při těch denních soutěžích, tak je s náma běhají jako ukázky a jinak oni jsou velice vytížený ve svým čase, kdy se věnují jak těm 60kám, tak i lize v požárním útoku samotným, která je pro ně tady vyhlášená v okrese Chrudim. Jakých časů se dosahuje, jakých časů možná dosahují ti nejlepší na nočním požárním útoku? No, jak již tu bylo zmíněno, ta dráha je těžší, takže pokud někdo zde dotáhne nějakých 22, 21 vteřin, což už jako je na nástříkové terče na široké hadice, je výborný čas, špičkový. Jak jsem se díval po automobilech, je tady většina sboru dobrovolných hasičů, soutěží také někdo z profesionálních hasičů? V tuto chvíli je přihlášeno jedno družstvo, družstvo hasičského záchranného sboru Pardubice, který už tuto soutěž vyhrálo dvakrát, takže budeme se těšit, jestli se jim povede zvítězit tady. Tak za chvilku uvidíme. Uvidíme, budeme se těšit a hlavně, aby to proběhlo bez zranění a bez žádných jiných komplikací. Pan senátor Petr Šilár a pan poslanec Daniel Herman dnes večer na Seči také. Pánové, jaký je vůbec váš vztah k hasičině? Tak můj dlouhodobý, vřelý, jinak jsem členem, čestným členem Pardubického kraje, takže mám i slavnostní uniformu a mimo jiné také jsem dostal kdysi po povodních vyznamenání řád svatého Floriána, takže já mám velmi dobrý vztah a nejenom kvůli těm medailím, ale hlavně proto, že hasiči jsou lidi s nejširším srdcem, protože se jim tam musí vejít ještě všechny ostatní, kterým pomáhají, takže to jsou výborní kamarádi. A vás mám samozřejmě spojeného hlavně s kulturou, pane poslanče, a s ministerstvem kultury, tak jak je to s hasičinou? Nicméně v určité etapě jsem pracoval na policejním prezidiu jako člen týmu podpůrného psychologické pomoci právě pro hasiče, záchranáře, policisty v krizových situacích života. Poznal jsem tam lidi, kterých si velice vážím a poznal jsem alespoň trošku tu jejich velmi náročnou práci, takže hluboce smekám. Jsou tam skvělí lidé a zaslouží se naši úctu.